Pytam je co? Up, up, up. Takové písnička existuje, ne? Ne, musím si vymyslet v hlavě. To jsi teďka naspíval, vole. Up, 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 něco takového je, ne? Ní, vole, to je něco jiného up. Však to se dostaneš taky up, vole. Tak a tě menejs. Je to kanča. Tak už to bál. Svým nám to dál. Do píči. Teď jsem chtěl říct jedno slovo, ale nebudu to říkáš. Tady jsem tam slyšel. Teď proletíš Tauru třikrát tak rychle. To si děláš prdel. Ty vole. Ty vole. A co děláš na schvál, vždycky když spadneš, tak pak spadneš ještě víc. Já vím, a tak to prostě je vždycky. Prostě, prdele. To prdele. Ej, jestli jsi pozastávat, když se stane, pič v džungli, skurvené, pohcené, pojebané, vole. Já vím. Ale Petr! Co si ma nepamätáš? Nehovoře, nepamätáš. Prostě, ja sa bol chavo... Ty si sa trest. Ja sa bol chavo veci, ktorý som sa fakt všetko nebol to... To bolo hodne divný. Si to nie sa líbi, ja neviem. Přepti to! Som to dobře. Su? Ty kulisáky, co som to tady pustil za packu. Ale, ale. Oblíbené. Vím co hrát, ne? Čekaj, já jsem si řekl, tyhle, koho bych mu to tak pustil? Justin! Yummy, vole. To je songa pro mě. Je to tak, vole, teďka jsi tam, jsi zpátky, zpátky, vole, to neposer. Uklid, uklidí se, uklidí. Já už tam to v životě nedám. Ty už ta síčo. Ale někam s tu sokoudu. Dví se na to. Malý záběr 2 hodin hraní. Well, pick me up with golden hand. Hombre, say, hombre, tell you to run. Hombre, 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 say, hombre, young. Well, I would like to hold my little hand. How we will run with, how we will cry. Dobře já. To mám spocený ruce jak nejvíc. Ty vole, si nespadu úplně. Oh yeah.
Oh!